Střední škola technická a obchodní v Dačicích otevřela 11. října své dveře veřejnosti. Zájem o studium je zde stálý, a to i z toho důvodu, že se škola profiluje jako multifunkční a nabízí skutečně širokou škálu studijních oborů nejenom ekonomického a strojírenského typu. Strojírenské obory jsou v dnešní době samozřejmě nejperspektivnější. Nabízíme mechanika seřizovače v maturitním studiu a obraběče kovů ve studiu učebním. A co se týká těch řemeslných, tak je to klasický truhlář, klasický elektrikář a nesmíme zapomenout ani na samozřejmě strojního mechanika. Vedle oborů určených pro zájemce z řad základních škol nabízí Dačická střední škola i maturitní nástavby pro uchazeče s výučním listem. Ti si mohou zvolit nástavbu technického nebo ekonomického směru. Studium nástaveb nabízí střední technická a obchodní škola v Dačicích i zaměstnaným lidem, kteří zde mohou studovat dálkově. Je tady ještě jedna novinka. Pro studenty, kteří již mají výuční list nebo mají maturitní studium, nabízíme jednoleté studium pro získání výučního listu a je to v oboru elektrikář a aranžér. Takže nabízíme vlastně dva obory v tandemu, maturita z ekonomiky a výučák z aranžerství, a pokud má samozřejmě mechanika seřizovače, může být i elektrikář. Takže za 5 let si odnáší jak maturitní studium, tak učební obor. Škola navíc pořádá i řadu kurzů strojírenského, ekonomického, ale i aranžerského anebo uměleckého typu. Kurzy na rozšíření kvalifikace jsou šité na míru jednotlivým uchazečům, reagují na situaci trhu práce i požadavky soukromých firem, které na střední technickou a obchodní školu posílají své zaměstnance. Během dne otevřených dveří bylo vedle prohlídky areálu a prezentace jednotlivých oborů návštěvníkům představeno i nové zaměření studia ekonomiky a podnikání, které je ponovu obohaceno o rozměr médií a jejich vlivu v obchodování. Budeme děti učit kromě klasické ekonomiky a klasického účetnictví a těchto věcí, jak se zpracovává video, jak sebe prezentovat, jakým způsobem fungovat na trhu práce, jakým způsobem chápat sebe jakožto člověka, který se musí nabídnout na trhu práce. Budeme je učit prezentace firem, prezentace výsledků, zpracovávání různých multimediálních obsahů, jak vést internetový obchod a podobně. Je dobrý, že jsme se dozvěděli, že bys měl zájem o studium na naší škole. Uchazeči si tak mohli vyzkoušet sebe prezentaci před kamerou, mluvení do mikrofonu a vystupování na veřejnosti vůbec.